Tak zdravím, hodně lidí se mě ptá, jak se vlastně o dřevěný prkínko starat, tak jsem tady si připravil pár jako různých mých fíglů a typů, který za mě fungují a tak pojďme na to rovnou. Tak první metodou je za mě asi nejvíc dostupná a jako jedna z nejlepších metod vlastně použít klasický jar na nádobí, který vlastně funguje skoro ve všech případech. Potom dál se mě docela osvědčil ocet, když třeba připravujete nějaký syrový maso nebo něco takového, vlastně z nějakého toho dezinfikačního hlediska je to asi lepší. A potom poslední, kterou používám asi jako tady z těch všech vlastně nejčastěji, protože je taková nejvíc přírodní a řekl bych, že AI jako docela dobře funguje, je vlastně citron se solí a to vám potom následně ukážu, jak se to vlastně aplikuje. Tak první je jar, tak to je úplná klasika. Vezmete si tady do ruky houbičku, kterou si lehce namočíte. Doporučuji to dělat tou hrubou stranou, aby se toho víc, aby to bylo líp funkční. Nanesete jar a normálně to prostě takhle jako drhnete. Oproti třeba klasickým plastovým prkínkům je asi lepší to drhnout trošku díl, protože přece jenom to dřevo má v sobě víc různých jako kdyby spár, kde se ty nečistoty zachovávají a řekl bych, že je to lepší, než tam pak řešit nějaký bakterie a plísně. Takže takhle. A vždycky u dřevěného prkínka je nutný, když ho umýváte, to udělat z obou dvou stran, protože dřevo funguje jako houba a jakmile z jedné strany naseje vodu, tak má potom tendenci se do té strany prohýbat, takže je vždycky lepší to prkínko namočit a usušit z obou dvou stran zároveň, aby tady k tomu nedocházelo. Vezmeme mají hrany. A teďka celý prkínko umyjeme ve vodě. Omlouvám se tady za trošku polní podmínky. Ale chci ho takhle umyjem. A teďka, co dost lidí dělá a pak si tímto prkínko úplně zničí, je to, že to prkínko nechají třeba stát ve vodě ve dřezu. Takže vždycky doporučuji co nejrychleji po tom umytí to prkínko usušit do sucha úplně, aby potom dál prostě mohlo zase dobře fungovat a právě nedocházelo k různému prohýbání a praskání. Tady je třeba zrovna výhoda, zrovna u tady tohohle z toho kusu je ta, že není lepený z více spár, takže to nepovolí v tom lepeném spoji, ale spíš se to prohne, ale vždycky je lepší to úplně do sucha vysušit a potom to nechat někde na suchém místě odstát. Další z přípravků je teda ten ocet, jak jsem zmiňoval, a ten vlastně funguje tím stylem, že to vlastně jenom jako nanesete na kuchyňskou utěrku třeba a potom to tam jenom vetřete. Ocet moc nemám rád, protože celkem smrdí, takže radši ten citron. A tady to vlastně stačí už udělat z jedné strany před to umytý a zase znova dobře vymít, ať to tam nepřekáží nějaké další přípravy pokrmu. A zase vysušit do sucha. A teďka moje nejoblíbenější metoda a to je prostě klasická sůl a citron. Sůl se vlastně nanese v celkem dost velké míře na prkínko a potom vezmete citron a tímto krouživým pohybem tam vtíráte vlastně tu kyselinu, kterou citron v sobě má a ta sůl vlastně funguje jako jemný abrazivum, což vlastně do těch zářezů se líp jako tímto stylem dostane, než třeba ta houbička nebo ty jiné metody. Takže tak. A občas je dobrý ten citron trošku zmáčknout, protože on pustí tu šťávu a zároveň ta sůl, která už je v něm vetřená, se taky dostane zpátky do toho oběhu. Tady tohle se může teď třeba dělat, já to dělám tak jednou týdně, až jednou třeba za 2 týdny, co to prkínko používám každý den a ono to dobrý, že se tam vlastně ty utkvělé nečistoty v těch spárách vlastně jako takhle jako definitivně dostanou pryč. No. A je to dobrý dělat trošku díl, třeba si dát prostě 5 minut a takhle to prostě šmudlat. No. Tak tady tohle to bylo vlastně všechno k čištění samotného prkínka a potom ještě dost lidí má na mě takovou vždycky otázku, jakým stylem to prkínko udržovat, aby vlastně jako fungovalo co nejdýl. Tak k tomu tady potom ještě doděláme jeden shot ohledně jako povrchování toho prkínka, protože to prkínko, jak jsem zmiňoval, funguje jako houba a
když to prkínko není nasátý olejem, tak se vodu a to je špatně, takže potom si tady ukážem, co s tím dělat vlastně, když se ten olej z toho vymije po čase používání. Tak prkínko už jsme si umyli a teďka je potřeba znova revitalizovat povrchovou úpravu, na kterou vám v domácích podmínkách postačí olivový olej, případně jakýkoliv jiný potravinářský olej. Tam je důležitý počítat s tím, že oproti těm povrchovkám, který jako používám třeba byť já nebo jako jiní řemeslníci, tak ty potravinářské oleje nikdy zcela nevyschnou, takže s tím je důležitý počítat, ale vlastně dejme tomu, že když na tom prkínku přes noc necháte takhle, jak já tady mám kuchyňskou utěrku, tak to bude třeba mastný, jak když máte papír od salámu, jo? Takže otázka, jestli to jako vadí nebo ne. A já bych se toho osobně úplně nebál, protože stejně je to určený k tomu, aby se to konzumovalo, takže tak. A v domácích podmínkách k tomu normálně postačí kuchyňská utěrka a normálně vezmete ten olej, otevřete ho a klidně se nebojte to prostě jako nalít na to prkínko, zavřete a potom to rovnoměrně rozetřete po celé té ploše toho prkínka. A samozřejmě i z druhé strany. Ještě trošku dolím. Tady tento náš vzorový kus tak fungoval asi 7 měsíců každodenního používání a až vlastně teďka byla potřeba tam znovu jako nanést nová vrstva. Tady je pak důležité to vzít i z těch hran, z toho to čelní dřevo celkem dost saje, tak na to bacha, tam tomu dejte trošku víc. A i ty další hrany. Teďka je dobrý si to prkínko zase zpátky odložit a počkat tak 10 minut, ať se ten olej plně vsákne. On tam, kde se nevsákne, tak tam ho potom setřete a tam, kde se vsákne, tak tam bude plně vsáklej a nebude to potřeba stírat. Takže teďka je ideální to nechat 10 minut a potom se k tomu vrátit a jenom setřít ty zbytky oleje, které na tom budou. Tak po 10 minutách je povrch jako mírně mastný, což je tak akorát. Takže prostě znova vezmeme tu kuchyňskou utěrku, hodíme ji dolů a jenom vytřeme ten zbytek toho oleje jako takovýho a teďka je dobrý to nechat tak 24 hodin a nepoužívat to, ať se ten olej z toho hnedka nevymije a pak zase prkínko bude moct dalšího půl roku dál sloužit. Tak to bylo všechno, co se údržby týče. Samozřejmě, že kdybyste chtěli být fajnšmekři, tak se povrch dá vybrousit ještě excentrickou bruskou, ale to věřím, že ne každý doma má. A taky se dá místo klasického potravinářského oleje prkínko natřít nějakým olejem s atestací pro styk s potravinami, ale řekl bych, že takhle na to základní použití to bohatě stačí. A samozřejmě i co se toho umývání týče, tak se dá použít třeba savo nebo takový jiný produkty, ale já to moc nemám rád, protože už mám ten pocit, že to dřevo do sebe nasává spoustu věcí, které i pro toho člověka nejsou dobrý, takže proto používám spíš tady ty víc přírodní věci. No jinak vám moc děkuji za sledování, doufám, že vám aspoň nějaké mé rady byly platný a kdyby ne, tak jsme si aspoň udělali salát, takže jako bych to považoval jako za úspěch dnešní den. Tak díky a zdar.